Sovět Records uvádí Pracovní sobota. Super skupina vašich snů. 5 osobností české hudební scény. Michal Dvořák, Klára Nemravová, Jan Čechtický, Milan Cajs, Jan P. Muchov. Něco takového jste ještě neslyšeli. Pracovní sobota. Čerstvý vánek na zatuchlé scéně. Pracovní sobota. Super skupina, kterou svět neviděl. Věřili byste tomu? Pracovní sobota. Super skupina, kterou svět neuvidí. Tohle všechno byl apríl. Tuto kachnu vám přinesl Ultramix.